Větší hloubka, jako jsem tady měl. Stačili to vybagrovat. Máš rád, nebo nemáš rád? Majore, hele, takhle tě vemem pod pažu jak toho pejska. Ale hlava tě nebudem vytahovat. Nemohla byste tak pěkně naučit plavat i tady toho našeho kamaráda? Já vím, on vždycky ze mě něco mě vidí, vole.